Dobrý den, v tomto videu bych vám ráda představila, jaké jsou možnosti využití chytrých telefonů a tabletů ve výuce němčiny. Protože aplikací pro němčinu existuje celá řada, vybrala jsem a vyzkoušela některé nejzajímavější a ty jsem rozdělila do 7 kategorií podle způsobu použití, tedy podle toho, jakou dovednost si jich pomocí chceme naučit nebo procvičit. A jako první způsob při výuce cizího jazyka nás jistě napadne slovní zásoba. Všichni jistě známe klasické kartičky se slovíčky, na jedné straně české, na druhé německé. A na tomto principu funguje i celá řada aplikací. Je na každém, aby si vybral, jaká mu bude vyhovovat, co se týče grafiky nebo používání. Já bych zde chtěla zmínit aplikaci Naučte se německy 6000 slov, která má 3 úrovně pro začátečníky, mírně pokročilé a pokročilé. A nabízí 140 různých témat. A další aplikací, kterou bych chtěla zmínit, je Naučte se jazyk němčina. Ta má o něco víc slovíček, asi 10 000, a funguje na podobném principu. A druhou možností, přímo nutností při výuce cizího jazyka, je používání slovníků. Pro začátečníky se hodí slovníky překladové, tedy dvojjazyčné, pro pokročilejší uživatele jsou dobré slovníky výkladové. A z těch určitě všichni znáte Duden, jeho klasické papírové podobě. Duden nabízí i aplikaci, která je při koupi papírového slovníku zdarma. Její cvičná verze je taky zdarma, ale plná verze je zpoplatněná. A na rozdíl od papírového slovníku nabízí ovšem další možnosti, jako je audio, namluvené rodilými mluvčími, a nebo také možnost sestavovat vlastní seznamy slovíček. Pokud jde o slovníky překladové, doporučila bych slovník české firmy Lingea, který má přes 115 000 hesel a není zde nutnost přepínat směr překladu. Jeho plná verze je také placená. Pro začátečníky může být nevýhodou, že je tolik obsáhlý, ale určitě se investice do takto kvalitních slovníků vyplatí. Kdybychom hledali slovník, který je zdarma, dvojjazyčný a pro začátečníky, doporučila bych česko-německý offline slovník, ten má asi 88 000 hesel. Ovšem jeho nevýhodou je, jako u všech slovníků tohoto typu, že začátečník nemusí rozlišit správný ekvivalent překladu, protože chybí kontext. Třetí variantou použití aplikací ve výuce němčiny jsou aplikace jako nástavba k učebnicím. Výborná aplikace Learn German, kterou vytváří jazyková škola Deutsche Akademie a rodilí mluvčí jako lektoři německého jazyka, tak tato aplikace nabízí výběr z několika desítek renomovaných a běžně používaných učebnic, například Themen, Aspekte a další podobné. A pokud už takovéhle učebnice využíváte, bylo by škoda nepoužít i aplikace, které jsou vlastně jejich rozšířením. A čtvrtá možnost jsou hry. Všem jistě dobře známý Goethe-institut nabízí hry, které jsou online pro různé úrovně pokročilosti a s různou tématikou. Doporučila bych také hry pro malé děti od české firmy PMQ Software, které jsou velice pěkně obrázkově zpracované. Je jich 29 a prvních 6 z nich je zdarma. Ty ostatní se dají koupit za velmi příznivou cenu. K procvičování gramatiky existuje poměrně velké množství aplikací. A buď to jsou zaměřeny komplexně, to znamená, že si můžeme vybrat z nejrůznějších gramatických okruhů, anebo se soustředí pouze na jedno téma, jako je například skloňování, časování nebo množné číslo. Podrobněji tyto aplikace zmiňuji v prezentaci. A šestým tématem, a tedy předposledním, pro výuku němčiny jsou reálie německy mluvících zemí. Existuje pěkná aplikace s názvem German States, je pouze v němčině, ale to by neměl být problém, protože toto téma se týká žáků, dejme tomu druhého stupně nebo středních škol. A s pomocí této aplikace procvičíme všech 16 německých spolkových zemí, včetně jejich hlavních měst, případně i vlajek a znaků, a zorientujeme se na mapě.
Jako poslední téma jsem zvolila poslech. Ten se týká také vyšší úrovně pokročilosti, řekněme od B2, anebo přímo vyučujících samotných v rámci celoživotního vzdělávání. Můžeme zvolit různá rádia. Doporučila bych například Deutsche Welle, což není jenom rádio, ale jsou zde také videa, texty, zpravodajství a možnost sdílení na sociálních sítích. Závěrem bych shrnula, že aplikace v němčině můžeme využívat v různých okruzích témat, při práci individuální, skupinové a při té můžeme třeba i soutěžit. Jde je využít i při domácí přípravě. Velice důležitá je interaktivita, žáky to bude bavit. Vizuální věmy ve spojení s audiem pomůžou k většímu zafixování probíraného učiva. Přeju vám pěkné zážitky s aplikacemi v hodinách němčiny.